Děkuji za slovo. Já jsem neměl bohužel čas připravit si nějaký projev jako moji předřečníci, ale jestli to nevadí, tak já bych místo toho alespoň krátce představil jednu knižní novinku, nebudu dlouze zdržovat. Říkám si totiž, že lidi hrozně málo čtou, že by měli víc číst. Někdy vám uteče zajímavá knížka a potom je vám to líto. Třeba v roce 1925, jako příklad uvedu, vyšla jedna hrozně zajímavá kniha a prošla zcela bez povšimnutí. Lidé se potom hrozně divili, když přišla druhá světová válka, miliony mrtvých a plynové komory. Mám na mysli knihu Mein Kampf samozřejmě. Tady vidíte, co všechno pochází z toho, že lidi nečtou. Letos v roce 2011 vyšla další zajímavá knížka, zase v Německu, a jmenuje se Svět na rozcestí, společenská smlouva pro velkou transformaci. Napsal to kolektiv německých klimatologů, jsou to poradci německé kancelářky a jejich šéfem je Hans Joachim Schellnhuber, který několikrát působil v Anglii na ClimateGate univerzitě. Zatímco ta první knížka pojednávala o boji proti židům, tak tady vidíme v tom pokračování nový posun k jinému tématu. Tady se pojednává o boji proti lidem, kteří prý otravují klima jedovatými skleníkovými plyny a chtějí zlovolně zničit planetu a způsobit rozpad klimatu. Autoři ve své knize navrhují velkou transformaci. Co k tomu budeme potřebovat? Můžete si psát. Za prvé, tento velký boj není prý proveditelný bez nových forem světovlády, globales regieren. Bude nutné, aby občané souhlasili s tím, že se vzdají svých spontánních tužeb a žijí si po svém jako dosud. Gibt dafür spontane Beharrungswünsche auf. Lidé také musí akceptovat, že jejich dosavadní způsob života, který teď vedete, je trvale neudržitelný. Je to vlastně podle autorů jakýsi mravní boj proti sobectví a egoismu. Lidé by měli svoje blaho a blaho svých dětí podřídit vyššímu zájmu ochrany klimatu. Píší, že k tomu, abychom zabránili růstu teplot nad 2 stupně Celsia, budou nutné, jak píší, drastická opatření, drastic change. Autoři požadují dobrovolné zablokování běžných forem hospodářského rozvoje, freiwillige Beschneidung von Optionen herkömmlichen Wirtschaftswachstums. Omluvte moji němčinu. Klíčovým prvkem této společenské transformace má být aktivistický stát, který bude aktivně stanovovat priority této transformace. Gestaltende Staat, der für die Transformation aktiv Prioritäten setzt. Čili když to shrnu, tak autoři v zájmu dekarbonizace navrhují přejít na válečné hospodářství, na přídělové hospodářství. Konec konců bývalý šéf klimatického panelu OSN to řekl jasně, říkal, že Velká Británie by měla na boj proti klimatickým změnám věnovat 40% svého rozpočtu, tak jako to dělali Spojené státy za druhé světové války. Lady Youngová, onehdy šéfka britských ekologů, řekla, klimatické změny jsou jako třetí světová válka. Je to největší hrozba, které svět kdy čelil. Takže plán je zavést přídělové hospodářství, každý dostanete nějakou kvótu, kolik toho smíte spotřebovat, skonzumovat, to bude sledováno, regulováno a tím by se mělo dosáhnout toho, že lidé budou nuceni snížit svoji spotřebu. Tyto nápady se už testují v praxi, symbolicky na ostrově Norfolk v Tichomoří, kde kdysi Britové měli terestrickou kolonii. Otázka zní, jestli tu transformaci lze provést demokraticky. Autoři si uvědomují, že v demokraciích můžete o ekologických problémech svobodněji mluvit, takže je snadné na ně upozornit.
Ale diktátor může svoje řešení snáze a rychleji prosadit. Už Římský klub napsal v knize První světová revoluce, cituji, jakkoliv rouhavě to může znít, demokracie už nestačí na řešení úkolů, které jsou před námi, konec citace. Autory chtějí svůj velký plán předložit v roce 2012 na výroční konferenci v Rio de Janeiro, kde se připomíná 20 let od takzvaného summitu Země. Recenze na tu knížku jsem sám nečetl, ale asi to bude velice kvalitní dílo, protože se podle toho řídí německá kancelářská, to je přece nejmocnější země v Evropě, tak asi to budou hrozně užitečné rady. Právě na radu těchto klimatologů paní Merkelová letos v květnu oznámila, že zavře jaderné elektrárny. Tak si to taky přečtěte, ať víte, do čeho jdete. Děkuji.